Přeji krásný den, moje jméno je Martin Gabka a vás vítám u dnešního videa. Ještě předtím, než se dostaneme k tomu, o čem tohle video má být, což je vlastně soutěž, která je připravená pro vás, která běží, tak bych se chtěl zmínit o jedné věci, kterou jsem dostal na vyzkoušení a tak nějak bych se chtěl podělit o tuhle zkušenost. Chtěl bych říct, že dneškem startuje na Kickstarteru kampaň s tímhle produktem, je to Escalate. A měl by to být produkt, který podporuje vaši výkonnost. A tak nějak bych se na to podíval, jelikož s tím ještě nemám zkušenosti. Dostal jsem to právě na vyzkoušení a teprve zjistíme, co to obsahuje, k čemu je to dobrý a jak by se to mohli používat. OK, takže jdeme na to. Nejdříve bych se asi teda podíval na složení, který tady jako je tam dost látek, je to tady v angličtině, ale máme tady věci jako je guarana, máme tady šizandru, máme tady ginkgo bilobu. Jo, jsou tady taky různé věci, které běžně znáte, jsou to věci, které podporují mozkovou činnost, jako výkonnost a podobně. Co mě asi nejvíc zaujalo na tomto produktu je, že si můžete vlastně vy sami určit to, kolik si toho dáte. Já jsem na to koukal a strašně se mi to líbilo a jsem na to sám osobně zvědavý. Je to teda, že máte takhle víčko a máte tam 1, 2, 3 náboje. A je jenom na vás, kolik z toho náboje pošlete. Jo, takhle tam jsou. Zaostři mě, zaostři to. Hop. Jo, myslím si, že to teďko vidíte krásně. Jsou tam takhle 3 náboje a je jenom na vás, kolik tam toho pošlete. Takže asi pro začátek já bych vyzkoušel rovnou všechny 3, co vy na to. Takže OK. 1. Mělo by to tam hopsnout. 2. A 3. Jo, takhle jsem vymáčknu všechny. Teď to zaklapnu. Teď bych to měl takhle zamíchat nejspíš. A mělo by se mi to do toho hezky vstřebat. Hele. Jo. Už to chytá barvu. Já jsem si tady udělal takových jako pár poznámek, co bych vám k tomu chtěl říct, co jsem si o tom přečet, abych vám to trošku nějak líp představil. OK, takže mám tady napsaný třeba že nápoj je nesycený, takže nezatěžuje trávicí systém a nadýmání nevyvolává, což si myslím, že je super. Dále jsem si tady napsal, že koncentrát ve víčku je bez konzervantů a umělý barvy, což si myslím, že je strašně důležitý, protože momentálně jsou na trhu jakoby produkty, ve kterých je hrozně barvy a různých ochucovadel a takový prostě různý věci, které si myslím, že nejsou úplně dobrý. Každopádně jako v nějaký míře si myslím, že to je v pohodě. Dále bych chtěl zmínit, že se jedná o český produkt, takže vlastně, když to podpoříte na tom Kickstarteru, myslím si, že to je kolem 600, nejsem si úplně jistý, tak jakoby výhoda pro vás je, že budete mít možnost vyzkoušet něco, co ještě nikdo nevyzkoušel. Jo, je to totiž úplná novinka, nedá se to ještě sehnat jinak než na tom Kickstarteru, takže pokud vás to zajímá, odkaz je dole v popisku, ve videu, tam vlastně zjistíte všechno o tomto produktu. Tady je jenom prostě pár věcí, které já jsem si o tom vypsal a který jsem vám chtěl říct, jo. Další věc, co jsem si tady vypsal, je, že to obsahuje vitamin C, který si podílí na ochraně a tvorbě tkání, či pomáhá i rány. Obsahuje látky, které bojují proti únavě, jako například guarana, ginkgo biloba a tak dále, to jsem vám vlastně říkal. Ale největší výhoda právě tady toho je to, že nepotřebujete nic jiného k tomu, abyste vlastně si to mohli namíchat. Prostě si koupíte tu lahvičku, ve které je voda, dáte si jednu, druhou nebo třetí střelu, všechny najednou, jak budete chtít, nebo vlastně v podstatě můžete dát jednu, pak tam natočit další vodu, jo. Jakoby těžko říct, uvidíme, jak to chutná, to mě strašně zajímá. Jsem na to hrozně zvědavý, jo. Ještě jsem si tady vypsal něco, kde to máme. Jo, že tady mám ještě regeneraci po fyzické námaze a to je lecitin. A šizantra zahání spánek a snižuje únavu. Tak nevím, no, zítra jdu do práce, tak jsem na to zvědavý, když to teda teďko vypiju. Každopádně to chytlo úplně fakt jako superovou barvu, což se mi docela fakt líbí. Takže každopádně, mohli byste to ochutnat? Hop. Voní to peckově, mám příchuť akaj. Myslím teda, mělo by to být. Tak, jdeme to okošnout.
No. Chutná to jako hodně dobře. Je to teda dost sladký, jak jsem si dal ty tři dávky, tak je to znát. Pak vám asi napíšu, jestli jsem spal do komentářů nebo ne. Protože to vypiju celý dneska. Možná si to nechám na té nějak na ráno. Uvidíme. A ještě jsem vám chtěl říct jednu věc, že to je bez cukru. Což si myslím, že je super, že to je bez cukru. Takže se to dá určitě používat i v dietě, když jste unavený, což teďko v zimě moc nikdo dietu nejezdí, ale třeba před soutěží, když jste úplně vyšťavený, si myslím, že je to hrozně fajn. Takže jak jsem řekl, pokud prostě máte zájem o toto vyzkoušet, bejt u toho, kdy vzniká jakoby něco novýho, co ještě není na trhu, tak máte možnost, říkám, odkaz je dole v popisku, stačí podpořit na Kickstarteru, budeme doufat, že se to rozjede, protože to je hrozně fajn a jsem rád, že se na tom můžu podílet, že mi dali tuhle možnost vám to tady představit. Za což ještě jednou děkuju, protože si myslím, že tohle je strašně fajn a že mi to bude pomáhat v přípravách, jelikož v těch přípravách možná některý víte, tak někteří znáte, že je to fakt těžký někdy v té dietě být bez energie a tady si můžu dát vlastně něco, co mě povzbudí a je to bez cukru. Což je strašná výhra, že to je bez toho cukru, že si nebudete hýbat tím krevním cukrem, inzulínem, prostě takhle. Takže tak, odkaz v popisku, mrkněte tam, podpořte a uvidíme, je to jenom na vás. A další věc, ke který bych se chtěl zmínit, to je, že na mé facebookové stránce Martin Gabko probíhá soutěž o produkty v hodnotě 3000 korun. Je to vlastně soutěž, kde za první místo dostanete 1500 korun, za druhé místo 2000 korun, teda to kecám, ty vole, Martine, to už nevychází přece. Za druhé místo dostanete 1000 korun a za třetí místo 500 korun na libovolný nákup na e-shopu MyProtein. Odkaz najdete v popisku na tu soutěž, stačí kliknout, splnit úplně jednoduché podmínky, jo? Jsou to takový ty klasický, že dáte like na moji stránku, dáte like na stránku MyProteinu a v komentářích označíte dva kamarády, se kterými byste se podělili o tu výhru, kteří samozřejmě můžou taky soutěžit, takže pro vás to bude třikrát větší šance na to, že můžete vyhrát. A výherce budu vyhlašovat 25.11. na mém Instagramu v livestreamu. Instagram je martin/gabko, takže stačí, že napíšete Martin Gabko, ono vám by to mělo ten můj Instagram najít. Mám to takhle nějak vedený, že by to mělo vyhledat. Můžete dát follow, nemusíte dát follow, záleží čistě na vás. Každopádně jsem rád, že mi MyProtein poskytl tuhle možnost pro vás tuhle soutěž udělat a věřím, že to hodně lidí z vás ocení, jelikož už tam zapojilo asi 100 lidí a budu to vybírat fakt jako poctivě, nebude to žádný, že hele, kámo, Martine, se známe, ne, ty vole, mohl bys mi tady dohodit nějaký tady třeba aspoň třetí místo za 5, jo, absolutně ne, budeme to losovat živě, takže všichni uvidíte, jak to dopadlo a po vylosování se ozvu tomu, co splnil ty podmínky do zpráv. Hezky se kouknu, kdo to sdílel, kdo označil. Všechno si to prověřím. Pokud teda vyhlásím toho vítěze, vyberu ty tři lidi, zjistím, že jeden z těch tří nesplnil ty požadavky, tak u příspěvku, u kterého budou vyhlášený ty lidi, doplním, že já nevím, třeba Franta Vomáčka nesplnil podmínky soutěže, tudíž jsem vybral tohodle, OK? Což si myslím, že je docela fér, protože prostě pokud chce člověk něco soutěžit v takovýhle soutěži, kde vlastně se skoro nesoutěží, jenom splníte pár podmínek, tak si myslím, že je docela fajn to udělat tak nějak, že fakt ten člověk musí splnit ty podmínky, které nejsou nějak jako složitý, pak třeba tu stránku můžete odlajkovat, anebo sledovat to dál, jo, to je na vás. Ještě bych chtěl říct jednu věc, že pro nedočkavý tady mám 25% slevu na celou objednávku, kdyby se vám nechtělo čekat, tak si můžete udělat objednávku za 5000 a dostanete klidně 1500 slevu, takže to vyjde úplně skoro stejně, samozřejmě je to na vás. Všechny potřebné odpovědi, informace a tak dále najdete v popisku videa. Stačí tam kliknout, najdete tam teda odkaz na ten Kickstarter, kde můžete podpořit produkt Escalate. Trošku se cítím líp, je možný, že to už cítím, jakože jsem takový trošku nabitější, akčnější, hyperaktivnější, což je celkem super. Myslím si, že by stačila i ta jedna dávka a dalo by se to rozprostřít do celého dne, kdy už jste unavený. Budu rád, když se zapojí co nejvíc lidí do té soutěže. Samozřejmě všichni víte, že tohle je jakoby taková, jak to říct, no, je to soutěž pro vás,
a pomůže to i mně, což si myslím, že je celkem dobrý, že to je vzájemný. A ještě jednou bych chtěl poděkovat MyProteinu, že mi umožnil to, že můžu vám takhle věnovat produkty v hodnotě 3000 korun. To je dneska ode mě všechno. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, protože máme v plánu točit ty videa s Jakubem, který určitě přijde, jenom Jakub byl teď 14 dní na dovolení, což mu určitě přeju, protože ze závodu na závody, z diety do diety, to už prostě člověka vysílí, takže se já teď chvíli voraz a budu pro vás chystat další a další videa. Moje jméno je Martin Gabko, já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte ten nejkrásnější den, ahoj!